Tak jo. Ahoj. Já budu dneska opět povídat o novinkách v Bidding Foxu. Ale nejdříve bych chtěl poděkovat klukům od nás kanclu, že do toho tak hrozně šlapou a mám tady o čem povídat, protože v poslední době to hrnou víc a víc. A Mergardu bych chtěl poděkovat za to, že dál rozvíjí platformu, protože nám to taky pomáhá. Tak. A dneska budu povídat o více stránkách. Bude to stránka diagnostiky, kterou jsme vlastně celou předělali. Přibylo tam v podstatě spousta nových věcí, zůstaly i ty staré. Nějaké změny se objevily ve výpisu produktů, není jich taky málo, takže ukážu a potom přejdeme na detail produktů. A pak jsou tam ještě další věci, které změní. Tak, přesuneme se do té diagnostiky, která je nová. Na hlavní stránce vidíte přehled té inzerce s tím, že jsou tam boxy s problémy, to jsou vlastně ty původní diagnostiky, které tam byly už dříve a jsou to věci, které brání vlastně těm produktům, aby byly nabidovány. Pak jsou tam varování, která se vztahují na ty produkty, které už bidujete a většinou na to, co už máte v té strategii nastavené. Například, že ty produkty nejsou na pozici, na které byste chtěli, nebo přesahují PNO, nebo ten bidding je na maximum, které jste nastavili. A dole jsou dva boxy z doporučení a k těm se dostaneme. Tak. Všechny ty údaje jdou vyexportovat buď do CSV, ať s tím můžete dál pracovat, a nebo se můžete přepnout na stránku produkty, kde vám vypadnou jako vyfiltrované. Tak opět se pak zase můžete vyexportovat do CSVčka. Tak. A varování jsem říkal, doporučení. Doporučení se vztahují taky už na to, co bidujete. A tady třeba v tomhle boxu se dozvíte, na které pozici máte nejvíc objednávek a prokliků. Tady se to shoduje, že to platí pro první pozici, je to vždycky průměrný počet prokliků. Ta křivka ukazuje, jak ten průměr jde. A když si to prokliknete, ty jednotlivé sloupce, tak se dostanete zase na stránku produkty. Pozice podle ceny. Tady je to doporučení, abyste se koukli na produkty, které jsou cenou, nebo mají dražší cenu než těch pět nejlevnějších na Heuréce. Můžete být víc vidět, můžete na ně jinak bidovat a podobně. A poslední doporučení, zatím do poslední, je na zlomovou dostupnost. Pokud máte například místo skladem, nebo pro sklad máte jedničku místo nuly, tak už to na Heuréce vypadá jinak a tak dále. Místo do týdne máte osmičku, tak. Tak, přesuneme se na stránku produkty. Vždycky, když ještě ukážu, když se na to najdete, tak uvidíte další hodnoty. A například těch doporučení. Uvidíte i ty absolutní hodnoty těch prokliků, počet objednávek, konverzní poměr a tak dále. Takže myslím, že zvídavé hlavy si tam dost vyhrajou a dokážou toho hodně vyzkoumat. Obecně těch dat máme docela dost. A postupně se snažíme dávat k dispozici, ať už formou CSV exportu nebo nějakých vizualizací. Takže pokud budete mít nějaká data zájem, tak nám dejte vědět a my se koukneme, jestli to dokážeme dostat do prezentovatelné podoby nebo aspoň jenom vyexportovat pro vás. Tak. Tady na stránce produkty jsme rozšířili možnosti filtrů, ať už to jsou tady ty to pozice, kdy si můžete vyfiltrovat produkty, kde jste na té top pozici v košíku. Například, kdybyste chtěli trochu ušetřit peněz v biddingu a nechtěli bidovat ty produkty, kde víte, že tam jste na té top pozici, protože za tady tohle se platí vlastně provize a neplatíte za proklik. A dostanete se tam na tu pozici, i když nemáte bidding nastavený. Takže můžete to zkusit, co to udělá z náklady na inzerci třeba a s její výkonem. Tak. Dále jsme přidali počet e-shopů celkem unikátních, takže teď už si budete moct vyfiltrovat i karty, kde je ten váš e-shop třeba pětkrát, protože tam má různé varianty. Je to třeba oblečení, tak všechny velikosti a podobně. A nemíchá se to, že tam budete vidět, že tam je pět e-shopů, ale vyfiltrujete si jenom ten svůj.
což potom zase můžete dál optimalizovat a to normálně na HVS vlastně nevidíte. Vidíte vždycky jenom spárovaný produkt a nevíte, který z nich je ten problémový. Tak, přidali jsme ještě možnost filtrování podle počtu prokliků. Můžete si tak třeba vyfiltrovat produkty, kde máte nula nebo naopak hodně prokliků. To se vztahuje k té tabulce níže, kde jsme přidali další data, která zobrazujeme. Rozdělili jsme na data z Bidding Foxu, na data z Eureky, jako právě popularita, dostupnost a počet e-shopů, a pak na statistiky. Statistiky jsou z Google Analytics a ze statistik Eureky, pokud máte měření konverzí třeba. Tak ta data jsou vždycky za ten předchozí den, v tuhle chvíli. A v řazení jsou taky novinky, zase k těm stejným zdrojům dat, jako které zobrazujeme. Pokud je někdo hodně zvídavý a baví ho koukat na čísla, tak si to může nechat zobrazit všechno a pak scrollovat. Tak, já se kouknu, jestli jsem tady k tomu něco nechal. A ještě, to jste si někteří také psali, tak nyní si můžete na stránce změnit počet produktů, kolik tam chcete vypsat. Někomu 15 nestačilo, takže je to tam. Používejte to. Tak, se kouknem. Řazení. Zobrazovaná data, to jsem říkal, vlastní počet produktů. Nějaký dotaz k tomu zatím? K diagnostice nějaký dotaz? Jenom ještě k té diagnostice. Je to, ta data jsou vždycky aktuálně co 2 hodiny v podstatě. Nenačítají se na prokliknutí, protože by to dlouho trvalo. Možná to znáte z analytiky Mergara, kdy ta stránka dlouho trvá, než se načte poprvé, tak s tím jsme chvíli zapasili, nakonec jsme to vyřešili takhle, takže jsme upřednostnili rychlost před úplnou aktuálností. Tak. V detailu produktu jsou tedy taky změny a jak jsem říkal, je to hodně o těch datech, které máme a které chceme zobrazovat. Dřív tady vlastně byla dlouhá nudle, která se skládala z těch dat z biddingu a dat z Heuréky, takže jste dlouho scrollovali, než jste se dostali někam níž. Tak jsme to rozdělili na data zase z Heuréky. Statistiky, ty jsou tady dohromady. A pak si můžete nechat vypsat vše a budete hrozně dlouho scrollovat, ale pokud to chcete rychle zkouknout, tak směle do toho. Přibyl nový box diagnostiky, a ta diagnostika se vztahuje právě na ten konkrétní produkt. Takže když ten produkt není třeba v biddingu a chcete vědět proč, tak tady to poznáte. Jsou tady zase problémy, varování a doporučení. Uvidíte, co se na to vztahuje. Tak, použiju nápovědu. Ta data, co jsou tady nahoře, tak ty jsou vždycky ta poslední aktuální z toho zdroje. Nejsou za období třeba. Období jsou až tady dole v těch tabulkách. 14 dní, měsíc. Tak. Jo. No, abyste si všechny ty novinky mohli důkladně vyzkoušet, tak jsme navýšili zkušební dobu Bidding Foxu na 15 dní z 10. A budu zase opět rád, když mi napíšete, jestli vám to pomohlo v rozhodování těch 5 dní navíc nebo ne. Tak, další super novinkou je, že nyní si Bidding Fox zapnete i bez toho, když nemáte ověřeno zákazník, musíte mít, nemáte Google Analytics nebo měření konverzí na HVC. Tak, to je super. A drobný zádrhel je, že v tuhle chvíli pracujeme na tom s Mergádem, aby jsme věděli o spárovaných produktech i bez toho, aniž byste měli měření konverzí. Takže ta funkce je tam nachystaná a teďka to s Mergádem doladíme. A na to se vztahují nastavení, nová stránka nastavení, kde si můžete právě nastavit, odkud se mají brát tržby, z jakého zdroje a z jakého zdroje se mají brát náklady. A přidali jsme ještě tady možnost kontaktních e-mailů. Tam ty slouží k tomu, aby jsme vám mohli posílat notifikace, třeba když vám vypadne ověřeno zákazníky nebo měření konverzí a podobně. Ty maily ještě neposíláme, ta funkce přibude, ale už jsme tam ta políčka dali, ať si to tam můžete vyplnit a až to bude funkční, tak vám to začne chodit. Můžete těch e-mailů přidat víc a nemusí to být e-maily,
jaké máte na účet Mergádu, protože často to bývá tak, že pracujete v účtu klienta a ty e-maily by potom chodily jemu a on je třeba zahazuje, nečte a podobně, abyste se to nedozvěděli. Takže například agentura, když bude mít jeden univerzální e-mail, který bude někdo vždycky vybírat a kontrolovat, tak to tam najde. Mohlo by mu to ušetřit dost času. Tak a je tam ještě dole historie těch změn. Vždycky, co nastavíte, co změníte, tak je zeleně. To kdybyste někdy řešili, proč najednou PNO vychází jinak, než třeba před nějakou dobou, tak zjistíte, že jste si změnili ty zdroje, podle kterých se to má vypočítávat. Takže zhrnuto, novinky jsou v diagnostice, zcela nové věci, které se vám budou hodit a budu rád, když o tom třeba někdo napíšete na vlastní blog, nebo to někde zmíníte, jak to používáte. V produktech nové možnosti řazení, exporty do CSV těch filtrů, které si tam navolíte, tak ty produkty se vám vyexportují, že se neexportují všechny ty produkty, ale jenom ty opravdu vyfiltrované. Potom detail produktu, nové informace ze všech zdrojů, co máme a diagnostika, víte teda, jestli se na produkt biduje a když se na něho nebiduje, tak proč, případně nějaké doporučení kouknout na dostupnost a podobně. To všechno bude ještě přibývat, když nám dáte nějaké tipy, co byste tam chtěli vidět, tak to budeme jenom rádi. Nově si můžete Bidding Fox zapnout zdarma vlastně na 15 dní, takže směle do toho. A jediné, co potřebujete teďka pro zapnutí, tak je ověřeno zákazníky na Hebrece, protože bez toho se nedá bidovat. A nastavte si e-maily, ať vám můžou chodit upozornění. Díky.